Dobrý den, jmenuji se Erik Drobný, jsem nezávislý realitní makléř a dnes bych vám rád představil novinku, která by vás mohla zaujmout. Jedná se o chatu, kde vás nebude nikdo rušit, jen kousek od řeky Chrudimky, obklopená lesy a naprostým klidem. Ideální místo pro rybáře, milovníky přírody nebo každého, kdo si chce prostě odpočinout od ruchu města. Pozemek je pronajatý od obce za symbolických necelých 500 korun ročně, takže náklady jsou zde opravdu minimální. Řeka je asi 50 metrů od chaty, takže z terasy máte krásný výhled přímo na vodu. V létě si tu užijete koupání a grilování, na podzim houbaření a po celý rok rybaření, to všechno bez sousedů. Chata se nachází nedaleko Křižanovické přehrady, kousek od Českých Lhotic. Pokud vás tato nabídka zaujala, ozvěte se mi, rád vám chatu osobně ukážu.